Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? No, bezprostřední, takhle, řekl jsem si, no konečně, jo. Už je to vlastně, dá se říct, 13 let asi pravděpodobně, a tak jsem jako byl v očekávání, po 5 letech už jsem to vzdál, že už to nebudu sledovat, ne, takže vlastně jako super, no, dobrý. Máte představu, na co se tentokrát Jan Krause bude ptát? No, bude to mi hodně těžký, protože vlastně o mě vlastně se moc jakoby neví, jo. O mě se moc nepíše, nejsem žádná celebrita nebo tak, takže to bude asi muset, to nevím, kde to bude hledat, možná se koukne na můj Instagram a podle fotek si řekne třeba, vy jste byl tady v Řecku, jak se vám tam líbilo. Kdybyste si role vyměnil s panem Krausem, tak na co vy byste se zeptal jeho? No, pravděpodobně si se nechce vyměnit na zpátek. A pak bych se ho asi zeptal, jestli mi nechce dělat opět nějakého asistenta, třeba jak to bylo před 14 lety v Československu má talent. Takže ho, chcete ho naučit nějaké kouzlo? No, takhle, jako asistenti vlastně nemusí umět žádný kouzla, jo? Asistenti jsou asistenti, ty jenom podávají rekvizity, ale pravděpodobně by se mu to nelíbilo asi, no. A kdybyste ho učil kouzlo, třeba by ho to chytlo místo těch asistencí okolo? Je to možný. Máte něco vybraného? Pokud dneska přijde jakoby čas na to, tak samozřejmě já jsem si přichystal nějaký kouzlo, který bude potřebovat spolupráci tady s panem Krausem. Takže bude i záležet na něm, jestli se to kouzlo povede nebo ne. Ale to se samozřejmě nechte překvapit v 19.30 na TV Prima tento rok. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? No, mám trošku trému, protože nepřišlo moc lidí. Jestli to je konečný stav? Už? Tak možná z tohohle mám trošku trému, ale i pro jednoho diváka tamhle vzadu dokážu vystupovat, takže v pořádku. Já vám přeju, ať se večer vydaří. Děkuji za odpovědi. A nyní stylově zmizím.